Mikrofon Českého rozhlasu, tady té lampičky. Před chvilkou seděla moderátorka, která komentovala přímý přenos koncertu rozhlasových symfoniků a myslím, že nepřeháním, když řeknu, že speciálně dneska můžeme být rádi, že to byl nejen přímý přenos, ale že v rozhlase všechny koncerty se také zaznamenávají pro trvalé užívání, protože inaugurační koncert Alexandra Liebreicha, nového šéfdirigenta Symfonického orchestru Českého rozhlasu, byl jednoduše řečeno událostí. Byl okamžikem, který asi dal na frak řadě pražských orchestrů, protože způsob, jakým připravil a prezentoval, dirigoval všechny čtyři skladby, které byly na programu, byl, nebudu teď použít příliš silná slova, byl naprosto výjimečný, byl naprosto jedinečný, dechberoucí a opravdu skvělý. Alexander Liebreich si evidentně s rozhlasovými symfoniky padne do noty v těch příštích letech, doufejme. A když jsme poslouchali předehru k Weberově opeře Oberon, krásně modelovanou v těch tanečních a poetických okamžicích, když jsme poslouchali Viléma Weberku ve Strausově obojovém koncertu, když jsme poslouchali Démonickou noc na Lysé hoře Modesta Petroviče Musorského, a když teď v závěru nám opravdu téměř vehnal slzy do očí Alexander Liebreich způsobem, jakým cítil, pojal, předal, modeloval Tarase Bulbu Leoše Janáčka, způsobem, jakým jsme už dlouho, jestli vůbec někdy, slyšeli Janáčka zahrát, tak si myslím, že skutečně je naděje, že Sočer dostal novém šéfdirigentovi osobnost, která ho opravdu ponese dál, která nám bude připravovat skvělé večery, ať už budeme tady v Rudolfi nebo u rozhlasových přijímačů, a že prostě začíná nová éra, další éra, která rozhodně nebude horší než ty předchozí, v mnohem bude nádhernější, protože Alexander Liebreich evidentně má v sobě takový náboj muzikality, že se můžeme jen a jen těšit na to nejlepší.